Takže čau, lidi, tady Pan Deska a jdeme si zahrát Roblox a Nighty Night. Zahrajeme si ze Shop Cafe. Ano, lidi, dneska zahrajeme Nighty Night in the Forest. Bude to dobrá hra, si myslím, no. Takže si zahrajeme. Jdeme. Ty jsi přežil 500 dní. Vole. Čekaj. Tady kupuju. Čekaj. Tam kupuje. What the fuck? Za 1000? Cože? Oj, to zdraží. Pojď. No. 2. Haha, helko. Gugu gaga. Gugu gaga. Dob, yes. Škbdob. Jsi už spát? Považ se mi vzít tady tyto věci. Jo, v pohodě. Mé oblíbené. Natěžit 3 stromy. Dělej něco. Nakacej. Dívejte, jak se jmenuje. Já se jmenuji Bledý, no protože to se dá. Prostě ne. Taky něco. Nespaluj ho, považ se. Jo. Dej to bokem. Ještě je Ne, poslední tady. strom. Ještě poslední strom. A beru uhlí. Lidi, dneska jsme dělali sladkosti, že jo? Tam dneska si Jo, jsme 19. vrstali úplně slib. A vzali. A měli jsme 18 lakostí. A ta 19. Ta byla balonek. Pojď. Jo, všechno spálit, Oka. Oka. Věz, černá věz. Černá věž. Nice. Nice. Není tam ten komín. Wow. Neumřu zase. Jako minule 4. den. To už jsem se směl. Yes, bandage. Hele, tam Yes. Škyby, toilet. tak nic není. No a co? Já jsem našel nějaký house. To je obrovskou mrtve. Nechám vám to tady, jo. A yes. To jsou ty vajca smradlavé. Se musíš Tady. Hele, koukej. dát, to je nějaký domek. Srnat. Banka. Tak mám megálně hodně, ježiši. Dělej, vlítnu sem. Panka, tak tam všema ikra. Vajíčko. Ne, nemáme větší oheň, musíme urobit. Ale koukej, tu mám mega big vajíčko. To prostě jsi nevzal sáček u té krávy. Počkat. Nice. Máš ty se srandu ze mě? Jestli to bylo vajco. Hej jo! Kde jsi ty blbej kluci? Takže bereme všechno. Palivo. Prostě... Svou balu, No. koukej. Uka. Hádí. Yes! Yes, špír. Dívejte se, Jo, to tady Nero, vytunil úplně. To zmrtvé. To jsou to nejradši. Já nevím, kůčky. Jelen. Ha, tady balon. Co? Ale koukej, já jsem našel vajco. Wow. Oh, wait. Wow, nemáme. Čumí, on je čumí.
Zabiju. A Au! všichni to nevidí. Mám baterku. Jo. Jo. Nice, máme druhá banka. Jo, já jsem Kámo, to dal je tu blbá já už budu mít truhla. 20 vajc, koukej. Ty kam to vajce utíká? To vajce utíká! Jo, to Zbraň. vajce úplně utíká. Beru zbraň. Pojď ty vajce zbranové! Zdar. Jak to má vzít to plestivé vajco? To vůbec nejde vzít, to blbý úplně utíká. Dneska si jak jde vzít to vajco, vůbec nejde vzít. Jde. No ano, už někam utíká. Tak to nemůžeš držet. Neumím. Tam furt letí to vajco. Já ti to ukážu, dívej. Jo, ty s tím neumíš, já jo. Okay. No. On to normálně někam lítá. On to lítá úplně někam jinam samo. Bro, ty jsi tu něco zapomněl. Tak mám něco dobrého. Jo, už to umím držet. Já už neutíkej. Takže beru si. No tak na to vajce staru. No jaký? Já ho jdu vzít. Toto máte vzít na to vajce. Chci odletět. Nejde. To je sčítoval. Proč tady máme kačeny? Hele, koukej. Nevím. To je. Mám jenom vajco. Beru ještě uhlí. To já jich už mám 10. Čeho? Vajc. Koukej. Koukej. Já jsem tam měl. Počkat. Oh yes! Nevzal. It's not problem. Hele, co jsem našel tady, ty rozsadí. Ale, pak je tady. Wow! Opět zase. Tady máme babubukové. Babubukové. Třeba vajco. Co někdo viděl? Dva truhla. Ha. Kde je? Jaké dřevo. No to beru. Co mi tam... Apka. Čekaj, co to padlo? Mi to padlo bocáč. No. A já jsem se ho dávno koupil. Aha. Takže jsi byl v bance, tam se vypadl. Já jsem nic nestal. Počkat. Kde jsou další vajce, ty všechny vybral? Co jo? 10. Kde? Já nevím, vzal nějaký 10, já nevím. Proč jsi je prodal? Máme. Nice! Se chci nažrat. Mám 12. Hele, koukej, co tu je. Větina spát. Musím dát na můj zajíc. Jak tady mám úplně vytuněný. No, tak proto tam tu víš. Kolik je tu kačen? Mám ale hang. Máme nějaký... Já nevím, co s tím. Mám ale hungry. Mám air hungry. Ha. Yes! House. House. Ale já jídlo. Hele, tady pejsek. To není pes, to je vlk. Ej, já nemám! Začnu ještě takhle si žaru. Vole. Nejde tam. Pistol Tak. se rozšipala. Mám nějakou zbraň. No a ty k čemu je? Ale to nějaký zajíc na mě čumí. Co? Ej.
Můj kámoš. What the fuck? Kámoš, tady až tady. Jak to nehraje? Já vím, že to nahraje. Uf. Ten se nespal. Ježiši! To si to umírám. Ej, no, hlad! Tak. To se zruč. Open! Ještě tak to spálím. Kanister spálím. Uhlí, všechno. Tam zase ty si našel 12 uhlí, tady to spálí. No, Ježiši, to je úplně zabud. Ty krásu! To je jaká žádný. jsem to dá. Jej, kde byl ten dům? Seru na to. Hele, dívej, mám čtvrtý nebo. What? Asi, jak najdu tu vajco? Jo, tady máme tu banku, tu musíme celou vybrat. A GG. What the fuck? Hele, koukejte, tady je ten králík a já jsem šel dovnitř. Aha. Tam jde taky. Co to je? Partiska si! Já jsem našel mapu. Jo. Hele, co se to stalo? Co? Co to tady za klec? Ej. Ten zajíc říká, že tu mapu nemám brát. Noc. Jo. Koukej! Partiska si! Já jsem vzal nějak tu mapu. Hej, co to je to za vajco? Nice. Už Ty mám dvě kráso. vajce. A Mám, dívej, co jsem Vaneska si našel. mám 3 vajce. Vaneska si dívej, co jsem tam našel. A. Mapu k tomu nejvzácnějšímu vajci. Že my máme 6. level? No. Máme čtyři. No, teď to je na mapě. What the fuck? Ježi, dívej, tak to tady má úplně krásné. To jsem velký balon. Že oni to nevidějí. To říkáš. Drakapia. Come on, come on. Fast. Fast. Who is it? Yes! Yes, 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 yes! Oh my god. To neválčí. Hele. Smradlavé kytky. Mám smradlavé. Ne, není tu sniper, blba. To snajpání není. A jenom v Rivals. Ej! Čej, oh no. Yes, mám medkit. To je ta smradlavá kytka. No, Jaká to je? ne. Ty špíňáku. Ty špíň. No, a co? Smradla. Pasané. Ruby? No. Není tu ruby. Zabijova. Nějaká banka, která už je prohledaná. Aha, já jsem šel. Wow. Ej. Goodbye. Jo, tady to je. To! Zdrháme. Mám hlad. Máte prostředí, ne? Wow! Máš kůži. Jo. No, tady je Javej, ale... Ne, je tu dneska kočka, tak to je dobrý. Patapim, patapim, Našel! tralale, Guys, našel tralala, medvědy. Wow. Jak jsi našel medvědy? No tam v kleci byl medvěd. A jo. Takže. Ta. Sirpa papa.
krm. Ještě to. Jo, ty. Ten nábůj tak Ty pomalu. blbá Jelena. Na mě nejdeš. Ani ty. Yes, druhá kůže. Co ono je tady sova? Ne, ty se neviditelný. No. Aha. Tady se u mě. Mám jídlo. Oni jdou blbý kuči. Takže kolik dostaneme mi za ty vajíčka? Au! What the fuck? Co na to To po mně milion vlků! A. Počkej, já už šlu na jezen. Tam má? Mě Tam to má. běží! Já už vidím. Už vidím. Jo, už to vidím. Je. Lidi, pardon. Hele. Kids Hormar. A Gigi. Tralala, tralala. What the fuck? Já tě vidím, jak to tam topí. Tralala, tralala. Momarelo, pro. Ježiš, Tebe. Já vidím. Lerala, ralera. Espresso. Signora. Yes! Máme to. Au! To je záběr. Ježiši, to je zažada. Dobrý. Mám tě. Poslední věc. Zažada. Máme to a dělej, zdrháme. Kida. A jídlo. Konečně našel jsem fajry. Tohle všichni jdou. Já musím zabít nechci. Ja. Mrde. Ale dívej, já se pohodu tam ty. To určitě. Ta kůže je moje, já jsem si budu takhle. Je. Hele. Oh shit. Oh my god. Goodbye. Au. Fajn. Ne, au. Jaká alfa. Ty zabijou ty kluci. No to určitě jsou profi. Wow! Můžeš jít po mně ty. Můžeš jít. Po mně jít ty, blbé. Ne. Konečně. Zbavil jsem se. To je... Ach jo. Je. Wow! To může být ten. Tady zdrhnu. Aha. To nejsi v bezpečí. No co? A teďka jsou v bezpečí. A já. Má alejvare lidi. Ujle? Ty zase ojla, a jo. Ty máš pěkně ojla. Lidi, jak jsem mi to mohl vlézt? Co? Ten olej. A jo. Má to nějakou logiku? Já nevím. Co to je za vajco? Nevím. This is tady, how? Just clap your hands. Je ráda, jsou ty kluky.
Okay. Sakra, kašlu na ně. Budu je ignorovat. To oni jsou tady poprvé. Co, chlapci? Má, co ty zabiješ? Já to... Ne, tam to. Cože? Co se stalo s tou mapkou? Ha. Bylo celý buklutý, kde? Ja. Je. Takže mě zapálí. Když mě zapálil, Ja. Kam? Jak jsi to poskládal? Kam jsi to poskládal? No, ale blbě. Takže... Já jsem jako Superman, letím zabitej. Letí super. Sedl. Musím to dát sem. Já byl Superman. Hele, Medicínka. Ty jdeme použít tu bandáž. A jo. Hele, to bylo kurva bublo. Aha. Hej. No, já hledám fiery. Ha. Co hledáš, jestli fire? Fiery. Oheň? Ne, holku to prodává to boxy, ale se mě to mohli zasadit. Aha. To se jmenuje Fire. Ježiši! Našel jsem nějaký hrad. Hej, mám shop kafe. Taky. Wow, to je medicínka. Ej, Hele, řešit přestat pomůžet. Aj to. ježiši to bylo. Co dělá? Co tam dělá medvěd? Ne, hla. Ha, jak se netrefil, kultista. Smůlu má. Má smůlu. Fire. Tady je fire. Je mushroom. What the fuck? Takže ej. Shit. Shop kafe. Shop kafe. Oh my god. Oh my god. Nemůžeš jít prostě. Ježiši. Nestihl najít tu fire. Večer! Medvěd, tady je medvěd, pomoc! Medvěd. Já jsem byl u černého kida! Tam dneska si. Jak ses tam dělej? Já utíkám. Šíšáty. Ale brát, ty nemůžeš ani jíst? Tak, nemám nic. Tak dělej. Jdu. Fast. Ale tak mi dochází stamina. Tak se v ohni najíst. Jdeš do ohně. Máš tam jídlo? Bro, tak se slepej. No, máš. Už mi jíst stejky. Yummy. Ale dělej. Já jdu. Kámo. Co už to dělá? Ne, už nejde. Strawberry. Dělej. No co? Ježiši. No zdar. Tak jsou všechno disky. Tak mě dělej vyleč.
Vyleč mě. Moji bandáži. Už mě léčí šopka. Co to mám za... Má tu střobeliny. Hele, pane ty kolik máš are? Hele, tady máš, počkej, stůj, kde jsi? Tečka. Zase sem lidi. Já jsem lidi. Všechny kultisty dal pryč. Takže máme. Jodi! Metky. Jodi dává strašně málo. Ty už konečně Hej, dívej, shop kafe. Víš, co mám? Jejda. Mám kotku. Strašel. Tady. Máš 3 mediky a 3 bandáže. Tak to se ti vyrovnalo. To bylo tam. Jo, našel jsem mushroom. Wow, našel jsem mushroom. Fiery, konečně tady fiery. Jsme mohli Zabít ho. Yes. Tady fiery. What the fuck? Lidi, dívejte. Jdu si to koupit. Jahody koupím. Tady to pomoct. Co tam dělá medvěd? Dobrá žába. Hele, vypad dneska si. No. Ta truhla nejde otevřít. No, nemáš. Zastekla. Ty jsi našel? Mám 25. Já jsem našel zlatou truhlu. Já mám 25. Hele. Wow. Já to ukážu 6, 7, lidem. alright. Já to ukážu lidem. A dneska zabiješ pohodu. Ne, nemám čas. Nemám čas. Se umřu. To what the fuck? Je to hodně. Já tady. A tady lidi ukážu, že mám takovou sekeru, že to opry. Hey. Guys. Zase. 6, 7, 1, alright, 11, 1. Ty kámo. Ty špíňáku. Špíňák. Vy špíňáci. Ha! Špíňák. Hey, guys. Haha. Dej za to, Elko. Někomu to vrátím tomu dětkovi. To už ho zabiješ pírem na. Štěstí na fláky na zadek. Hezky do ní počít. Pírem mu na fláky. Yes. To jsi zase taky. Hej, ty mrt. Mrtku, nechoď k němu, já. Hej, dělej, vyleč mě. Kam lidi, jsem se léčil. Ty se sléčila hned po vám. Dělej. All like 11, ven. Teď víš, že něco děláš. Ježiši. Stop. Fast. Běž. Já! No, můžeš. Ale na mě jde. Aha. Neslepý. Dělej. Ježiši. Ono ti to trvá 100 milion let. Kamo. Jak vidím. A co když jsi tak daleko? A už si u mě pozor, tam někde byl medvěd blízko. Maria, co to je tady? Před tebou. Ach jo. Ne. Dávej pozor. Běž pryč. Dělej. A já nemůžu utíkat. Ty pičo. Dělej. Jo. A myslím, že jsem splnil kvůz. Ale Nejlepší.
Dělej, kámo. Prostě. Počkej, na chvíli se odpojíme a připojíme. Ale počkej, já jsem splnil quest. No, Takže já Hordiversat.cz. čo? Já jsem kouknul, že jsi to fakt splnil. Já mám jenom 10 vajíček, tam se asi něco nakoupil, ne? 10. Nic to neprodá. Ty kolik máš? Dělej. Kolik máš vajíček? 22. Ježiši, Ale nic nekopej, žádný stromy, opovaž se. Nebo co, můžeš kopat, ale nespaluj je. Okay. Považ se. Jdeme zkusit tutoriál. Jsou tady růžový stromy, to jsem nepočkal. What the fuck? Ale vlastně počkal. Tady já vyfotku. Hele, dívej. Hamska si koukej. No. Já jdu za tím zajce, tady je ta mapa. No. A pan dneska se, hele, koukej, co se stane. Ale bro. Co se stane? No. Ne. Asky, takhle ti nasere, já jsem tu mapu, teda. Stajat. Nice. Lidi, já vytěžím jenom stromy. Pojď mi Shop Cafe pomoct. Já postavím. No a co? Já se odpojím a tím pak zabije hladový Helen. Lísalečka, já nemám přistovku. Kokož si ne. Vado. Ten oheň je ozdobený, koukej. Ten oheň jsem si koupil. Ne. Takže sbírej, Sbírej. to nejsou. Sbírej zatím ty dřeva. To konečně mám to. Mám 6 dřeva. To jsem měl. Nespaluj! Ne, já tam spalu. Dej to Tak to nepal. po pořadě. Ale... Takže poberu To ježíš, kolik těch suda kupal. 100. Takže 100. 2 stromy, co se rovná, pane, kolik trvá? Kolik? To 6 dřeva. Ale ty se mě nezeptal, já jsem tě neslyšel, no co? Že je 2 stromy, kolik dřeva se rovná. 6. Ne? Lidi, my tu máme. Takže Nedělej! Bude noc! A budou se spavnovat vlky. co? Komu ty vado? Všichni kolik bylo dřeva. Až bude večer, hnedka to všechno spálí. Ne? Až bude. To jsme Takže asi mám všechno nakopané. Musím si to... Nemáme. Dám. Velkou vrtívku si dám. Já. Hej! Bro? To je dřeva. Ale pojď mi Já pomoct. tady beru. Nebereš. Beru. Vy ho... Jenom jsem... Close the door, please.
vodu? Mám na 6. To level, je ne? tohle. Už to bude spálit? Ne. Už to je spálený. A už jsme měli nějaký... Ježiši, to je hromady dřeva. Ježiši, to jste ho moc teda nespálil. Pojď! Jejda. Je všechno. Dneska tu je sova a jelen. Počkej, Máme tady všechno. není. Lidi, u Junglesa jsem viděl, že když udáte 6. level a můžete vidět nějakou kočku. A když je kočka, můžete něco uvidět. Aha, ale pomoc! Dělej, shop kafe! A jo. Tady byl vlk. Jo. Počkej, já si koupím dobrý sáček. Ještě nic nespaluješ. Nastav to dřevo. Tam nedávej. Je nastavený. Nedávej tam to dřevo. Co to je nastavený? Jsi to mě chtěl. A co tady dělá volské odchování? Ty vole, tak kde je? Pojď zabít všechny zajíčky. Jo. Teď to půjde mega rychle. Počkej, 3. Ne, ještě to nespaluj. 3, 2, 1, teď, pojď spaluj. Ty vůdu. Hej, však youtubeři říkali, že budeme mít 3. level a teďka máme takový. Hej, týpku. Ještě tady máme dřevo. No jdeme hodit. No tady zvoní na nás. Ale ne, lidi v 19 Forest, ale tady doma, jak hraje. Dělám. Tam to spálený. Tu jen smadě. Ježiš, je tak velký vajíčko. Lidi. Takže pokud se vám líbilo toto video, ne zapomeňte dát like a odběr, tak čau. Čau, lidi. Čau.